Jakub Sobaka, the creative mind behind many projects, on journey to make $1 million per year business by himself. Today, for the first time ever, we're giving you a raw, unfiltered look inside his world. This is the hustle, the vision, and day-to-day of his journey becoming the man. Hello guys, I just bought DJI Osmo to record my life because I really want to have a lot of memories and I want to see how I build the businesses I have, how I build the relationships I have, and how I build basically my life and how I became the man I always wanted to be. So yeah, I'm gonna share my journey. Jakub may seem a bit shy at first, but he is quite talented. He built digital packs for editors, and within a month, they sold for more than $40,000. The first mobile app he designed made more than $50,000. Now he is trying to find another problem to solve. Also, he learned that not everything in life is about money. Hele, je páteční ráno. A já jsem jeden z posledních dnů u rodičů na bytě, protože dokončujeme rekonstrukci a čekáme ještě na kuchyni. Tak jsme tady, protože máme zázemí. Fakt už se těším k nám domů. Dneska jeden do Bratislavy za Ricardem, tak se těším na výlet a za ním vypadnout. Pořád mě je dost úzko v noci, ve dne. No a zkouším takhle natáčet. Takhle vypadá náš byt ještě. Co děláš? Jsem jak Daroušek, ten mě taky ojížděl. After many days of work and struggles with apartment reconstruction, Jakub with his wife enjoy some rest in Bratislava with Ricardo. They enjoy the carbonara, coffee, and explored the city. They shared life stories and had so much fun. And sure, they went to city and do crazy things. Také to bude jednodušší, také to bude těžší. Tak, takhle to je. Ale tak jako záleží, co máš na posilování. Pojď aspoň jeden. Pojď. Jeden dáš. To je strašně vysoký. No tak to nekřupná. Jeden, na celý. Ale třeba to tam dát specičně, bylo by to fajn. No. A docela tak klouže. Klouže to? No nádhera. Ale byl... To určitě dáme, děkuju. Tady jede někdo bomby. Ale mě na to má ten, to je těžší. Máš? To chodíš cvičit, jestli dáš 10. To já si připadám nějaký puberťák, jak když to točím. Někdo, ale vůbec nepřijel. Tady náš slovenský čavo. Strašně trapný, já jsem úplně myslela, že tady propadnu do země, jak jsem byla trefná za něj. Pak podíváme za 10 let a budeme úplně. To jsme byli mladí. To byly časy. Jo, čau, tak je dneska sobota a my jsme byli včera v Bratislavě navštívit Rekyho, tak to bylo super. A ukázal nám město, tak jsme měli takový výlet. Byli jsme tam i s Anetkou, tak já právě za chvíli zjistím, jak se jí líbila. Teď jsme tady na snídani ještě u rodičů, takže čekáme, až se nám dodělá náš byt. A já se teda nemůžu dočkat
Každopádně dneska pojedeme na houby, protože už by mohla být houbová sezona, tak jak Anetka říká, což by bylo super. A já jdu dneska ve 12:30 cvičit, tak s Andrénem, na to se těším, že máknem a pokecáme. Jinak se mi samozřejmě dneska jako moc cvičit nechce, jako obvykle. Ale víš co, většinou když se mi nechce, tak pak to stojí za to a mákneš si nejvíc, takže... Čau. Katalogu ty vole tady. Čau. Dár. Je sobota podle mýho gusta s mou ženou. A teď vyrážíme na houby s Anetkou, tak uvidíme, jestli něco najdeme. První houbaření letos. Yes, první. Jo, Anetko? Ano, první houbaření letos. And even though they didn't find anything, and this week wasn't very businesslike, it's the beginning of Jakob's journey to build a working business. Anetko? Ano. Jak dopadlo naše první houbaření letos 2025? Našli jsme úplný hovno.